Takže dobrý den lidi, já vás tu vítám u dnešního videa a jsme tady zpátky u dnešního takže tady dneska budeme stavět, nebo budu stavět Barad-dûr. Nebudu. To je ještě, už to těžíš. Jsi si jistý? Jo. Ne! Tak, aspoň máš víc dřeva, ne? Na tebou je. Tak. A dneska tady budeme stavět Barad-dûr, mezi tím, co to půjde dolů. Co to tady do prdele je zase? It's a levitation. Už tady bombardím. Ticho, Reosi! Ještě hlavně jdeme udělat Hej, za tebou je dřevo. Ti ho hodím do průvodu. Tak, základní věc. Takže budeme potřebovat plochu. Takže jak to udělám veliké? Jaké? Jo, teď je za chvíli připravit. Co se tak vylagoval, asi bude a nejenom tak přemýšlím, z čeho udělám podlahu. že se jí dva. Tak. Že to odpojilo. Tak, první, takže 72. Počkej. Minus, ale 28. Koho? Co? Ne, jak to? Já to ještě zkontroluji pak. Ale poliš, což je Adam existed polished deep slate. Ano. Jo, to je tohle. To jsem chtěl. Takže podlahu uděláme z toho. A tak já to jdu ještě zkontrolovat. Najednou mám 100. To je nějaké divné. A teď si vysvětloval menší problémy. Jím to byl problém. Jsi si jistý? Že to mít 100, ale Jo, mám 100, ne? byl ten kód 566 0. Počkej. 5, 6, 6, 0, 5, no. No tak chvíli, počkej, vole. Na jaký verzi hraješ? Ne, 26. Takže na správně. Tak. Jsi tu, to nebo ne? Jo, já jsem dělal, že jsi šlohnou věci. Tak, ale už se pustíme. Jsi v pohodě? Ne. Pohodě noží. To vidím, že nejsi v pohodě. Jo, tak já jsem zjistil, že to je tvoje, to jsem tam našel. Já snědl melon. Někdy jsem neměl. Jaké jsou temné dveře? Snědl melon.
Tam dám pohyb. A počkej, já bych ti mohl udělat ty věci, co? Už teď je prostě klapu. A já ještě tady udělám toastové věci. Wow. Aha. Je potřeba. To jsem. A, tady. Tak, nějaký enchant knihy. To si vezmu. A ještě jsem to, že jsem to chtěl. Jde dát feather falling na celý armor. Telefon. No. Jo, dobře. Jo, to není jenom. To je úplně někde jinde. Mending is ending. Jo, nerozbitnost. Konc. Tak. Ty jsi... Já upadnu. Tak určitě, kam. Ono by se Za pohoden na boty. Snake den. Aha. A teďka, jo. Dělám ti armor. Já chci nadratilo. Dostaneš. Já poprvé vodu. Ale nevím, to může držet zakázaný item. Tak určitě zakázaný. Je velmi zakázaný, protože tady vlastně není to politik. Jsme vyšli. Ale díky. Tak vlastně tam si radši udělat vlastně. Co ti to tam hraje za hudbu? Tak jdeme to takhle. Bum. Co to hustý? Hustý. Já to ti nejsem. Nemyslím v reálu. No, ty myslíš tady v tom, že? Mě to zajímalo. Tak, armor už pro tebe mám. Je, sorry. Stoj. Tu. Aha. Jo, možná se to pak ještě nechám a okopíruju. Se to tady do té složky. Jako takové kity. Tak, teďka ti... Tohle má Swift. Aha. No, dal jsem ti sniff sneak, no. To si tam vysvětlila. Tak. Ne, jo, mending. To jsem tak... Když jsi to třeba enchant na loď, protože bys měl let sneak, že by se klid sklidil. Ještě bych musel mít třeba ten meč, no.
jak jsem chtěl nahoru peníze. Zpátky do já to... Já jsem spalil. Wow. Dobře, tak v tomhle díle asi teda nebudem dělat Baradur ještě, ale budu teprve dělat kity. Já ti teď dávám dáreček na spod. Už jsem ho vyhodil. To je pro krosky, hele, to je pro krosky, co jsou to pro krosky. Já jsem ho zničil, boh. Já tady... To taky mluví tu školu. Mandolin. To je asi všecko. Ještě mám pro tebe shielda. No nic. No jasně, ty máš na tom ten. Já jsem ti na to dal Frostwalker. To nekonečný zdroj? No to se ani nemusel, ale... No tak. Počkej, se kouknu. Je to přesně tady. Jak to? Hele, tady jsou i irony. Když půjdeš nahoru, tak 1, 2... Troje irony tady jsou třeba. Já půjdu na starost. Máš pro mě ten Ne. Počkej, takže... To? Tak. Jo, dobře. Jsem to. Jo, takže ty chceš Fortune Pick. Já to nechám asi zatím na to. Tím pádem ještě tady doděláme. Tu. Jo, tady je můj bambus. Tohle. Že jsem si třeba dřevo vzal, protože já jsem byl paní. Vzal jsem si to. Hej, kde je to štěstí? Monday. Nemáš to celku spadnout. Ne, určitě nemám. Takže máš na. Tak. Ještě jednu jsem tam zapomněla dát. Prosím. Prosím. Stůj.
To je jedno, že jsou 3. Jsou 3. Ale myslím, že budeme potičku slova. Proč? Jestli vypíšeš na jako já, tak to budeš to? A potřebuji spikers. Abych jako viděla, jestli je to enchant. Hej, já se tam kouknu. Hlavně tady nepis. Já tady osvětlu. Já to Tu jestli mě nahoru. Prosím, Tiko, já tady natáčím. Ale ahoj. Jo, víš, prosím, ticho, Oreosy. je to tam. Jo, Je tam přesně to. ne, tady zatím ten bájon. No, mám tady ty malý. Jo, je tady spawnovač, zničil jsem ho. Prosím, ticho. Jo. Jdeme. Jo. Aj, prosím, ticho. Pojďme si. To je dneska mládež. Jsem se na sáčku k počítači. Jsme se právě Co? jen, co byly na stropu. Od strany 4. Spawnovačka. To je matka. Já hledám. Myslíš, že jsi právě jeden objevil? 2. Jo, mám taky. Si taky jdu brůdku vodky robot. Jo, je tady město s portálem. Helna. No, helna. Hlava ti tam teče. To není tak zvládne vlastně. Okay, já si dám night vision. Já užívám lašky. Já to vylutím. Já užívám hele lašky. Co to je? Je ale krásný baráček. Tady někdo stavil hezký modrý baráček. No kurva. Tady jich je strašně moc. To opravdu strašně. Když tu jdeme stavíš tam. Že ti chceš dát, maminka. Já vím, nekoukej se na kluky, jako ho mají. Hej, prosím, ticho. Řekl jsem, že natáčím se zvukem. A kde šaubu, a běžte se vy ten stav. Ty vole, dost. Ale no tak běžte do Co máš tam známý? Je tady týpeček. Máš tam známý? Známý týpek. Ale jestli A počkej, máš za. to upojš. A tak jděte se stavět. Jako seš tady. Týpek čumí jenom. Cípo. On tady byl poblíž někde ten blok. Nice. 2 pouštěné regenerace.
A mě to instantně diamotika. Jo. Krištu, co to je? Já jsem si to dal na sebe. Nice. Další 2 regenerace. To už má 4. Tohle má Protection 3. Tohle Protection 4. A jinak stejné enchanty. Kůže. Music disc. Já tady ani nepřipravím. Prostě jedkám taká. Nice. Hele, nevím tak. Tady někde byla další čestka. Ale já nevím, jak to mohl spawnout, že každý zařval tak jednou maximálně. Počkej, takže ona to spawnuje dohromady, jo? No tak. Asi to zkrátě. Jako mrzí či nemrzí. Taky ona. What the? Tady jsou 3. Je tady. Vole se posral. Tak já nejdu skočit s majskou. Stíhat se jde do prdel. Ani tady asi nemůžu. Ale já bych se musel trefit. Zaobjevil jeskyni. A je tam to nebo ne, starý město. No já jsem v něm. A tam pojď to přepojil. Ono to hází taky. Já si právě poslal neznámého kopu, který jsem jednou prostě dělal. Jen bych tady mohl zničit ty věci, co? Ty žlouci. Ale začne na omyslet. Hej? Mně nefunguje dneska myš. Asi. Tak si náhodou neobjevil. No ho to nezapalo. Cípa. Skočil jsem na něj tak 100krát, ale oka. O, zářenky. No, Tam bylo to svítí, konečně. kde? Ty vidíš nějak? Já vidím prostě jenom světlo. Asi Kde? je vyzařovaný z torčky. A je na portálu. Já nevidím portál, já prostě vidím, že na zemi nějakého modřivo je prostě to. Čemu? U té rady. Já jsem někde pokládal ty... Co? Na... No hele, torčky tady jsou taky, no. Ale to je strašně velký. To nevyutím na to zase tak velký inventář, ne? No, to je možná. Já teď vím, co já, a to mám třeba stopky. Tady je miliony svíček. Mě snažím se vám od... Tu jdeš? Já jdu. Láska je myšlena na tebe. Ne, ne na tebe tu. Já! On ti sem chce teleportnout? Ale tam bude furt, zkus to kolem odstranit, no. Žádnou tady poblíž nevidím. Když tak ti dám kreativ. Teďka... Tu máš dia.
Jedny. Hele, tady je česká. Dal jsem ti ten nesnesný. Tak doufej, že bude fungovat. Nastavil jsem keep inventory. Myslím. Chceš naházet nějaký luk? Či naházím toho. Ještě tady máš nějaký to. Aha. A nechceš si něco odložit? Jo, ty bys zapotřeboval. Já tady si svítím poměrně velmi krátce na co máš chytem. Hej, teď jsem slyšel ten nejstrašidelnější zvuk. Nebo... A tady je redstone. Tady. Tady je led. Tady je řvací píčovina. Nepotím mám. Led? Já potřebuju kumit. Mám odepnout. Já tady budu lítat a... Do prdele. Dobrý, budem tu mít. Je! Okamžitě ti dávám krátev. Připoj se. Já ti dám instantně to. Jsi tu? Tak, co se na něj vezme? Ty vole, se trochu leknu. Na izolaci. Tak pojď, ty mučko. Já to radši odstranu. Chcípo. Zabыл jsem ty tvoje společné žváče. A zase. Další jízev. Jak to? Prdele, co jsem mu udělal? Jak čumí. Však je doma. Taky sípnu. To bylo červený. To je nějaký dík. Vyloučená truhle. Jo, to je tenhle baráček. Zase. Počkej, zase. To je divné. Jsem našel portál. Spawnu? No. Tady jsou goldy. Pojď sem. No, já jsem ti dal silk krum. Tady je otevřena.
Počkej, to je stejný, tak ten tady nechám. Kolik je tady portál? Já to další. Každopádně, tady jsou dva vedle sebe. No do... Tak já jdu zabít i toho dalšího. Prosím. No, oni mi tady všichni mluví do videa. Řekl jsem, aby jste ušli. Já ho zabiju. Dobrý. Já Prosím, na chvíli. A tady tam. Pokryně diamanty. Já to tam nechám. No, já něco ale nevezmu. Já to taky. Já si teď prostě pomalu, ale jistě z toho odstranit všech těch případů. Já už jsem nedostanu. Ale buď tady. Já mám tohle se to dělá. Ale Já jsem tu. Asi tady jdem někam Česku. Tady je asi 5 V jedné. Počkej, já to vezmu. Já to tady chci odstranit, aby to pak nebylo Tak tu vem. ne, já to poprvé, to ne. Kolik to vezmu? Jo, tak to bychom mohli, no. A ten mám co ale nic v tom. Odvolím sám mal. Bereš problém. Co? A teď sám mal. To je pro tebe brat, protože Je to fakt velký, ale. tady něco, co by mělo stát na to. Jo? Tak nechej, ať jí skopne. Ale já jdu zpátky, jo? Já se na to teleportnu. Hej, proč nemám? Jo, já jsem, ne, jak jsem se zabil takto. Když se nejseš jistý, jestli je tam s těma dělama Kde je ta pruha s těmi poušny třeba? Jo, tady. Jo. Že to bylo tady. A tady Ukáž. Ne, ty nic není. tak já už nebudu. Vypadá. Jo. Tohle to akánti. Pošleme. Opadne. Jo, dobře. Kopa, tak já to vezmu. Já můžu udělat asi ten Co? disk.
bych mohl udělat. Pokud mám dost těch šárdů. Ne, počkej, to se asi dělá jinak vlastně. Já si devíti, Co? devíti, Co se z nich dělá? ten bys. Z 9? No počkej, jaký šárdů? Těch takových, Ulomek desky? ano. Jo, aha. Jo, já myslel jiná trošku. Ale ty to tady netěžíš. Já to proti řeknu, to pak 100% ještě říkám myslím. Ok. Tak jsem teďka plát. Svíce. Já jsem tu rozsvítil, úplně dělná. Říkám to prostě problém. Vlastně do těch zvolil za bezpočtu, já nejsem si sleepy. Já takovouhle jsem celý zatrap daroval, abych zjistil, že tady žádné diamanty fakt nejsou. To je fakt dobrý. Jako hadby velmi pěkný. Vypadá vábně. O, já tady našel hodně těch. Ale běž do... Kde se? v jeskyni jedny. Diamanty jsou označený, že jsou 4 obory. Taky chcípnu. Jsem zabil dalšího Wardena. V dnešním videu jsem zabiják Warden. To bych určitě, co? Tak, natěžíme něco. Lapis. Já nic. Já vidím. Já nejsem přímo v té jeskyni, ale... Já bych potřeboval jako tohle já moc nemám, aby mohl tady to bude naše XP farma. Protože s tím věcí padne XP. To nevíš? Jestli mě teďka Warden zabije, tak jsem jako hooked, ale je tady i keep inventory. Takže jako v pohodě. Já akorát nevím, kudy jsme tam jako ustrhli. Taky nevím.
Já mám motiku, to se mi bude hodit. Já vlastně takhle. No jo, tak to si to pár poberu. Jenom pár. Je asi Tohle stav. se ke mně jako vyloženě na něco vlác. Teď už příšlit. Helna. Nič to. No, dobrý. Oni jsou i v normálním deep dark biomu. Je to fakt unavný takhle skátat a do něj chytat a... Jo, zabil jsem ho. Takže? Úplně vlastně fajná. Víš, kousek ode mě. Já vím, no. Jsem taky v něm. Protože přece správný krásný nějaké suroviny taky musíme těžit. I když nevím, jestli by to vůbec nějaký udělal, ale já, jelikož jako král bych to no, jsem našel asi zase žílu. Jo, nejspíš. Žílu. No tak to ještě bylo. Helna. Já být Já našel generál. žílu. Jo, celý Iron Ball. Já spadnu do lávy. Já spadnu do lávy. Dobrý, přežil jsem to, ale spadnul jsem. Je udělané hra, on mají prostě jeden prostě do toho napojenou. Já už bych radši šel na povrch. A je tady fakt dost železa, takže ještě těžím železo. Jo. Je zase celý blok. Mám druhý celý roadblock. Ne. Irony mi spadly do lávy. Redstone. Když jsi byl nade mnou, shiftuješ? OK. Já toho tady fakt nacházím strašně moc. Ironu. Jo, možná byste chtěli taky lidi, mezi tím, co já tady budu těžit trošku, tak možná byste chtěli nějakou hardcore sérii, kde se srdíčka nehýlují a prostě celkově to je dobrý, ale záleží na vás, jestli byste chtěli. Tak když tak napište do komentářů, jestli ano nebo ne a uvidíme.
Možná bychom ji s toastem mohli dělat. Je tam slyším venku na zahradě. Tam říká, že chce být Sovětský svaz. Nevím, jako proč, ale slyším ho to říkat. Ale yes. Fuj. Mě to vždycky tak ohláří divně. Tak. Kolik iron. Kdybych byl podaný, tak by se mě král určitě oblíbil. Ale já podaný nejsem, já jsem rovnou král. Já jsem nesurvil. Chceš dát? Tak. Tady totálně těžím. Tady vykopou prostě na random blok. Tam jsou další irony. Za chvíli budu mít 2 staky. No jasně, že tady jsou ty irony. Toaste máš Wardena? Dá? Dobrý. Tady nakupuji nějaký materiál, abych měl z čeho stavět. Taky. A já tady na rozdíl od tebe mluvím do videa. Mluvíš snad do videa? Ne. Že by to končilo už? No, vypadá to tak. To tady ještě prokopu, ale vypadá to... Já slyšel nějak... Můžu. Já jsem úplně někde jinde, jo, nejspíš. Takže já ani nevím, kudy se dostanu ven, no. Tady jsou. Já myslím tady, ve hře. Tady jsou další. Už mám skoro 2 staky. Já vím, proč se v Deep Slateu diamanty vyskytují po jednom. Protože zase nám dali výhodu, Mojang nám zase dal výhodu tu, že se tady vyskytuje víc železa. O hodně víc. Bude potřeba pryskyt. No já ho mám staka 14. Já dokonale tady prostě sněhu. Tak je kopej. Motikou. Hej, já už nemám doslova místo. Skoro. A protože tady mi došel. A dá mi blindness. Počkej, chceš dát blind dnes? Nice. Jsem se laka, že chceš. Chcípnu na hlad v dole. Ano. Počkej, tudy. Vyjdu? Jo. Já Je to celý nedokopal. Tak já nevím, jestli to chci ještě kopat. Jsem taky znala dřev. Je epické nebo tropické? Epické. Je. Epi.
budu dělat. Okay. Vím, jak se sem budu prostě to upravovat věc. Se tam oběh, pár videů. A budu provádět tady. Tam dělají výcvik, ne? Že levá, prava, nebo co? Já jsem právě našel čas, pokud bylo. Už ty bylo. Kdybych nějaký ten našel, tak klidně, ale momentálně tady žádné nemám. Co tam dělá? To, co ty dělal za... No to občas dělá. Ty trochu šok. Já proč? Pět. Si mám ložit. Určitě. Mám 6 diamantové ložisko. Nice. Kolik stojí? 7čkové. 8čkové. Dia. 8čkové ložisko. Já jsem jeden diamant, teď už mám 18. Kolik stojí? Já tady něco vyhodím. Jo, já mám dia. Tam tohle Co to tam dělá? XXL dot. Tak. Jsem vytěžil prostě redstone a za ním dia a zatím mi dia. Goldíky. Já to prostě šufu. Hej, tady. Oh, that's a lot. Já tě vidím. Čus. Nevím, jestli tě vidím, ale každopádně říkám čus. Where? Za tebou. Oh, čusando, prsando. Já už mám vlastně taky redstone. Nemám. Každopádně myslím, že chcípnu na hlad. Máš nějaké blueberriesky? Ale já mám nějaký hled. A dostat kupovat. No počkej. Wow. Mám asi 5 piva. Já ti vrátím tady zpátky. Ne, já ti hodím můj krumpač. Jsi krumpač. Netheriteový, bez enchantu. Jo, děkuji. Co tam těžíš? Redstone. Že je? Koho? Vykopal si místo toho počítač spadiště. Mě strašně serou ty... Stage block. Jaký? Já vidím stage block. Co spawnuje? Já taky. Tenkrát, ale tam ještě, ale to zničí. Zkrát. Kde je ten? Kolik je to stage block? Kde je ten snake block? Tady proč je? Se tady od někud spawnul. Z nějakého toho bloku, ale... Taky takovou... Já... Hej, a kde ty? Odkud to? Je tady někde schovaný. Vesta. Jasně! Našel jsem schovaný. Pořádný. Jo, byl zakopaný. Hej, ale s těmi wardeny už je to fakt opravný.
Jsou spíš tady jako, ne jako monstra, ale spíš jako takové překážky. Tam můžeš... Jsem ho zabil instant. Můžeš nemůžeš. Nevím. To zjistíš brzy. Podle mě. Jsou deal? U toho nějaký cobblestone. 4? Jo, cobblestone. No tak to je značka, že tam jsou dvě. Jo, počkej, ty jsi asi chtěl vykopat s tím? Já mám- Fortune. Já jsem je omylem vykopal, ach jo, sorry. To nevadí. Stejně mám 22 dvě. Já mám 6. Aha. Jest, tady jsou ty goldy. Nějaký. 3 goldy. Je, ale tady je strašně moc. Vydává to strašný místo, se nám skoro zvrat. Nejseš jediný. Já jdu koupnout tím Kopnout, ty. točně na... No to ani nemusíš těžit fortunem. Z jednoho ložiska, nebo z jedné týdny, víš kolik? Tak? 36. Ne, kde byly ty goldy? Ty se máš tam. Tak? A 1 gold. Tam taky. To nic nebyl. Co to dělají? Možná se zaplatím. Tak každopádně to je asi pro všechny video. Pro dnešní video vše. Naschledanou. Tom.